Dobrý, už jdeme pláně. Ale to vyhráli, můj bože.
Chytí za to ruku volno, a ani zpátky. Je! Pojď! To brzo. To je další. Já se nám to dělá, takhle dělá, takhle se tam náš ven. No teda. Je to brzo. Tak co? Ještě máš sílu? Vypadá to tak, že Buldor Zerista zklamán odjíždí, abyste uchránili svou loučku plnou květin. Yes. Teda? Tak pro rozdíci ještě máš nějaký takový...